Na letošním 7. veřejném zasedání projednávali zastupitelé Kralup nad Vltavou také návrh změny pravidel pro rozdělování finančních příspěvků sportovním oddílům. Jednání k tomuto bodu programu vám nyní přinášíme téměř v plném znění. Tady v červnu, když se hovořilo o dotacích na energie pro kralupské sportovní oddíly, sportovní komise dostala za úkol zastupitelstvo města schváleným usnesením připravit nějaký program úpravy. Jo? A ani v září, ani v říjnu se vůbec nic nedělo. A teprve, když jsme přišli teda a rozeslali zastupitelům svůj vlastní návrh, kde jsme vlastně vypíchli ty body, které nám nejvíc vadily, tak teprve v tu chvíli začala sportovní komise něco činit. Takže kdyby sportovní komise činila tak, jak měla, tak se o tom nebavíme dneska na konci prosince, ale bavili bychom se v září a bylo tedy na všechno dost času. A jinak jednoduchý shrnutí těch bodů. My jsme přestali nebo nerozlišujeme mezi sportovcem podle sportu, čili navrhujeme každému dítěti v Kralupech stejnou finanční částku. Nezajímá nás, jaké mají oddíly náklady, ale jediné, co chceme kontrolovat, je ty peníze, které dostane ten oddíl na mládež, to znamená, co konkrétního za ty peníze na jednotlivého mládežníka ten oddíl pořídil. A jestli nám vykáže, že jsou to energie, nebo je to vybavení, nebo je to příspěvek na soustředění, tak to je starost toho oddílu. Všechny tyto náklady, tak jak je dostaneme, nebo pokud bychom je dostali, potom sportovní komise akorát vyvěsí na webových stránkách města, aby i rodiče si mohli zkontrolovat, za co ty peníze od města ten konkrétní oddíl utrácí. A další bod, který jsme tam zařadili, je omezení počtu členů podporovaných mládežníků na 120, abychom zamezili takové té honbě za černými dušemi v oddílech. Jestli se všichni zastupitelé to dostali, ty tabulky k porovnání, takže ví, že i s tímto omezením žádný oddíl nezískává víc, ani míň. Prostě na tom nikdo z těch oddílů nemůže prodělat. Jestli teď má někdo 124 členů nebo 130, tak zároveň ta 120 zvyšuje potom tu potenciální částku na toho jednoho člena. Protože v té první fázi navrhujeme rozdělit z těch 3,5 milionů. To bych chtěl zdůraznit, že nikomu žádný peníze ze sportu nebereme. Jako se objevily názory, že přijďte, chtějí vám vzít peníze na sport na mládež, tak to v žádném případě. Ty peníze neubývají, jsou tam ty 3,5 milionu a z těch my navrhujeme rozdělit v první fázi podle počtu členů 75%. A z těch zbývajících 25% je na další jednotlivé žádosti oddílů na různé akce, diplomy, medaile, mimořádné věci, které budou pořádat a tak dále. Nestotožňujeme se spoustou těchto informací. Za prvé, ten systém je pro mnohy, jak tady je sděleno, jako nesrozumitelný a vykazování je špatné a podobně. Škoda, že paní Appeltová odešla, já bych se jí rovnou zeptal. Všechny příspěvky na všechny akce byly řádně vyúčtovány a byly bez problémů. Byla provedena u několika oddílů kontrola. Nebylo shledáno žádné závažné pochybení. To za prvé. Za druhý, sportovní komise se k tomu laxně nepostavila. Jsou tady členové sportovní komise a potvrdí, 12krát jsme se sešli za ten rok a neustále jsme se o tom bavili. Pouze jsme nechtěli vyrobit nějaký paskvil, něco honem, jenom proto, aby jsme něco udělali. Ano, nedodrželi jsme termín, ale jenom proto, že jsme o tom diskutovali a skutečně diskutovali. Jsou tady členové sportovní komise, můžou to potvrdit, že ty diskuze byly bouřlivé, byly dlouhé a bylo jich fakt 12 za ten rok. Takže musím se proti tomhle ohradit, že teprve na popud něčkoho jsme teprve udělali jakýsi závěr. Není to pravda. Za prvé, není přece možný, aby jsme nerozdělovali sportovce podle nákladů. To si myslíte, že je správný, když dáme na jednoho člena, třeba teď je oddíl, který má náklady 80 tisíc, má 30 členů a my mu jim dáme na hlavu stejně tolik, jako třeba oddílu, který má 700 tisíc, jako třeba lyžaři.
Vy to jako myslíte, že to je správný? Já nebo já? My si ve sportovní komisi myslíme, že ne. Za další. Vůbec se nám tam nelíbí to, že tyto peníze jdou do jedné kapitoly, do jednoho balíku. My máme návrh takový, že by tam měl zůstat stávající systém, protože z tohoto jednoho balíku budou ty oddíly platit energie, ty oddíly, které hospodaří ve svých zařízeních, mají obrovský náklady na energie. To znamená, že oni velkou část z těchto peněz dají na energie a na tu vlastní činnost už jim zbyde minimum. Což je podle našeho názoru diskriminace těchto oddílů a mají bohužel daleko stížené podmínky na tu činnost. Za další, není přece možný ty akce, ty oddíly, které by si měli platit z těchto peněz, i ty akce, je dělat nebudou. Proč by je dělali? Ta motivace pořádat ty akce, kterých se dělá ve městě opravdu velká část, velký počet, ty oddíly dělat nebudou. Proč by je dělali? Protože ty peníze využijí na cesťáky a na to ostatní. Proto my znova navrhujeme tyto akce. Nechat, ponechat a motivovat ty oddíly, aby se těchto akcí chopili a dělali je. Dále, sportovní komise. Limitovat někoho nějakými členy. Chce tím teda kolega z ANO říct, že oddíly, které jsou tady, máme tady zástupce, falšují anebo si tam doplňují nějaký černý duše. Ono to není tak jednoduchý. Není to tak jednoduchý, jak si tady představujou. Jsou tady oddíly, určitě si pak k tomu vyjádřej. Jako není přece možný, aby jsme trestali někoho za to, že má 150 členů a dali mu 120, co těch 30 zbývajících. Proč bychom jim nemohli pomoct, aby jsme dorovnali ten rozdíl mezi sportovními oddíly, které sportují v zařízeních města a v jiným, dají tam 200, 300 nebo kolik za hodinu a tím to hasne. Tyto oddíly si platí ty energie natvrdo. Doteďka se jim prostě přispívalo tak, aby se ten rozdíl mezi těmi oddíly trochu kompenzoval. Potom se nám tam vůbec třeba nelíbí jako ta tabulka, kterou jste dostali. Ta tabulka je zavádějící a jsou v tom neúplná čísla. Jsou v tom jenom čísla na vlastní činnost. Vůbec tam není zohledněný další příspěvky. Tam jsou jenom na činnost, ale vůbec v nich není zohledněno, že ty oddíly dostali další peníze na akce, dostali na ty energie, dostali na vybavení. Takže ta čísla, která tam jsou, jsou úplně jiná. Ve skutečnosti ty oddíly dostali za ten rok daleko víc. Daleko víc, než to, co tam kolegové uvádí. A i když uděláme ten systém podle nich, tak ty oddíly se nedostanou na ty částky, které dostali letos. A už vůbec rozlišovat to základnou z roku 2014. Ty oddíly mají každý rok, ty základny se mění. Někomu ubylo 10, 15, někomu 10, 15 přibylo. Jak to uděláme z roku 2014, když v roce 2015 už ty členské základny jsou úplně jiný? To přeci, to jsou úplně prostě, to jsou věci, které prostě se sportovní komise s tímto se nestotožňuje a nemůžeme s tím souhlasit. Nebylo mi to nikdy řečeno, takže neříkejte, že jsme nedělali. A jestli jsme nedělali, tak nedělal i váš zástupce. A proto se divím, že tam byl v té komisi. Takže to si myslím, že je scestný a urážející tu sportovní komisi, to jste řekl. Nějaký výše prostředků na ty jednotlivé skupiny, o tom uvažujete? Nebo... Můžu odpovědět? Ano, uvažujeme, že tím, jak se proti předloňsku navýšil ten příspěvek, tak uvažujeme navýšit jako ten příspěvek na tu činnost, uvažujeme tak zhruba na 800-900 místo 600, což by činilo plus minus 70%. Potom tam je další asajlový ultra papír, jsem se na to připravil. Potom je tam další, ta kolonka na ty akce, tak tam uvažujeme zhruba tak 17%, zhruba těch 550 tisíc. Potom tam máme kolonku na ty energie, to je zhruba 320 tisíc, které se neustále prakticky opakují. Pak tam máme i kolonku na vybavení, který jsme rádi jako čas od času někomu pomohli, nějaký nouzi, když potřebují nějaké vybavení míče a podobný. A navrhujeme tam jako novou kolonku na trenéry. Příspěvek na trenéry.
protože chceme, aby k těm mládežníkům šli lidi, kteří mají nějaký diplom nebo mají průkaz, prostě fundovaný lidi. Netvrdíme, že jim budeme, nebo navrhujeme hrazení celého toho, ale příspěvek na ty trenéry, aby ty oddíly měly taky snahu ty trenéry prostě někde schánět, že jo, dávat si je školit a podobně, aby ty děcka dostali někoho fundovaného. Vždycky, když si dají, oni si dají žádost a vy to vyplníte ve 100%, nebo to nějakým způsobem, jak to řešit? Jako je tam daný prostě nějakých 20, 30, 40%, je to podle výše toho, jak je náročná ta akce. Chci jenom upozornit, že ještě tam úvahu, nebo předkládáme návrh, že tyto akce nechceme slyšet jenom náklady, ale zároveň tam chceme, a to je novum, i jako co ten přínos. Příjem. To znamená, že příklad, oddíl bude mít akci za 50 tisíc, rodiče jako těm jim zaplatí po 500, příjem bude 20 tisíc, takže my už nebudeme dávat jako částku na 50 tisíc, ale už jen na těch 30. Chceme, aby se tam projevilo ten příjem. To může být od rodičů, od sponzorů, od čehokoliv. Ale chceme, aby se tam ten příjem objevil. Snažili jsme se uspokojit všechny, protože to spektrum těch akcí je šíleně jako široký. A nechcem prosazovat 1, 2, 3. Všichni, jestli chtějí udělat akci, ať ji udělají. Ty jsi mluvil o náročnosti na akce. Tady jsem mluvil teďko o akcích. Takže na to se ptám. Oni si musí dát, když dávají žádost, tak si musí dát plánovaný rozpočet, plánovaný, kolik tam bude plánovaný náklad, jo. A teprv, když se akce uskuteční a dají vyúčtování, teprv potom dostanou peníze. Stává se, že mají rozpočet na 80 tisíc, v skutečnosti na 50. Pochopitelně, že v Turánu se jim ten příspěvek ponižuje. To učení těch nákladů tím, že je vůbec neřeší. To se mě na tom líbí. Samozřejmě uznávám, že Honza a jeho kolegové udělali spoustu práce za ty leta a určitě to vycecilovali do nějaké úrovně. Na druhé straně se mi nelíbí na tom návru, ano, že zužijou manévrovací prostor pro tu sportovní komisi, že jim de facto jako zmenšují na polovinu peníze, s kterou oni můžou manipulovat a dostaneme se do těch problémů, o kterých se on zase zmiňoval, že prostě některé akce takhle financované prostě nebudou. Já jsem, pane starosto, nakloněný navrhnout kompromisní návrh mezi těma dvěma. Pořádající oddíly, takže ne, že likvidujeme jakoukoliv aktivitu sportovních oddílů na pořádání akcí. Tak to ne, to je opravdu ne. Můžu? Prosím. Pak se teda ptám, kde je těch 320 tisíc na ty energie a podobně. Znova jsem tady řekl, že jenom na ty akce bylo 800 tisíc. Teď tam je těch 320 tisíc, který ty oddíly, jo, prostě si zaplatí a už na tu činnost, jo, mají bohužel mín. Ty jsi taky řekl, že všechny ty oddíly, kdyby tam byly jiný čísla, dostávají úplně jiný peníze a daleko víc peněz. To taky není pravda, je to taky zavádějící. Protože kdyby všechny ty oddíly dostávaly víc peněz, tak se musíme dostat na částku ne 3,5 milionu, ale 5 milionů a podobně. Tady, jako takže já vám... Ano, jsou oddíly, které od nás dostávají 205 tisíc a ze sportovní komise dostanou potom 330 tisíc, 450 tisíc a tak. Ano, takové oddíly jsou. Jsou. Protože mají, nejenom na akce, protože mají třeba vysoký náklad na ty energie, jo. Dali si třeba grant, jo, dostali příspěvek jako spoluúčast a podobný, jo. Že jsou činní a dělají akce jako třeba, vím kam míříš, turisti a dělají okoř, třeba. No ne, já jenom, a že dělají okoř, která stojí 90 tisíc a my jim na to přispějeme, jo. Promiňte, pánové, nebo daleko víc. Jo. Nebo oni mají náklad 160, my jim dáme třeba 70 na to. 80 dáváme, 82. Tak 82, ale ten náklad, jo, a ta akce je prostě obrovská. Ale tak za to je budeme trestat? Jsem přece nikdy. Těch 800 tisíc nemůže stačit na to. Jsem nikdy neřekl. Bavme se tak, aby se do toho dalo zapojit i zastupitelstvo, aby teď je otázka, teď je čas spíš na otázky ze strany zastupitelů a občanů, ale tohle to jsou věci, které jste si mohli už vypovídat dopředu. Více jak 300 členů dětských a ty na tom prodělají. A se šestým bodem vašeho návrhu já absolutně nemůžu souhlasit jako představitelka Sokola, protože vy vlastně, my pronajímáme školám, školy nám za to platí, to je pravda. Ale naopak,
to je taky tak. Školám, když tam jde sportovní oddíl, platí jim. A o to, co jim platí, ty sportovní oddíly jim město ponižuje jejich dotace. My, ano, ponižuje. Já budu reagovat, až no, a nerozumím tomu, proč my bychom měli mít odčítaný peníze na mládež a z toho nájem, protože my si musíme vydělat nějakým způsobem na to, aby jsme tu, ten náš areál rekonstruovali. Připomínám, že areál náš je zdarma pro veřejnost. Dotujeme školy, protože my jim nedáváme plnou sumu, co nás stojí tělocvična za hodinu, platí 250, u nás je spočítaná tělocvična na 250 korun. Pouštíme je, pokud jdou jenom na hřiště, pouštíme je do všech zařízení, co potřebují. Učíme jim veškeré pomůcky, co potřebují, odevíráme jim nářadovnu všechno. Platím uklízeče, když tam chodí škola, dvakrát denně. Platíme správce, protože některé zařízení nám školy devastují. A vůbec se s tím nemůžu ztotožnit, protože to, co jste vymysleli, je konflikt mezi náma a městem, protože jestli se budeme chovat jako hospodáři, tak já tam školám ty tělocvičny nebudu pronajímat, protože pro mě to bude prodělečné. A dostáváme se do konfliktu. Já nechci konflikt s městem, proč pak taky? Ale to je, přece se musím chovat jako ekonom, tržně. Já nemůžu na tom prodělávat. Vy jste vůbec nedomysleli ty vaše pravidla do konce. Jsou ušitý horkou jehlou. A podle mě nikdo to neprojednával s oddílama jednotlivými. A v podstatě se to nám to dostalo náhodou. My bychom o tom vůbec nevěděli. A vy jste nám předložili hotovou věc. Bohužel pokládám to za diskriminaci. Velkou diskriminaci. A že jste se nedomluvili navzájem vy dva, to přece my nemůžeme odnést jako oddíly. Myslím, že je záležitost, aby to schválilo zastupitelstvo města, aby posoudilo tedy, jestli je to diskriminující nebo není. Samozřejmě jako tvůj názor tady zazněl, ale nemůžeš panu kolegovi vyčítat, že on má názor jiný, než má ty nebo někdo jiný. Jo? To prostě tak není. On to předložil s tím, že se domnívá, že by to tak mělo být správné a tady je na zastupitelích, aby posoudili, zda tomu tak je nebo ne. Spíš morální povinnost. To bychom museli taky každou vyhlášku třeba konzultovat se všemi lidmi, jestli náhodou třeba... Ne se všemi lidmi, ale s odbornými těma, které se dotýká. Dobře. A vy vlastně tím, že dáte omezení na 120 členů, řeknete těm oddílům, proč byste se snažili? Proč máte rozvíjet členskou základnu? Do 150 vám zaplatíme a to je konec té motivace. Jakým způsobem se člověk u vás stane členem? Nebo jak rozvíjíte tu členskou základnu? Protože ke mně se doslechli takový, nebo donesli takový zvěsti a nevím, jestli jsou teda pravda, rád bych, abyste mi je potvrdila, že kdokoliv si v podstatě chce do toho Sokola jít zacvičit, tak okamžitě mu dána jakoby přihláška a je členem Sokola. První hodina je zdarma, druhá se platí 50 korun, nebo může vstoupit do Sokola a pak má paušál na celý rok. Takže lidi se rozhodují, jestli jdou, chtějí paušál na celý rok, anebo se jdou si cvičit za 50 korun na hodinu. Já se přikláním a předpokládám, že všichni, kteří aspoň trochu se snaží výkonnostně směrovat jaksi svoji činnost s dětmi, že je potřeba rozlišit náročnost nákladovou, protože samozřejmě pak bychom byli trestáni za to, že se snažíme někam postoupit do vyšších soutěží, které pak jsou nákladově vyšší, než když bychom vybírali nějaké příspěvky jenom za to, že si k nám přijdou děti zahrát s míčem. V ten moment, pokud by to bylo postaveno, že všichni teda si stejný příspěvek, tak nám se nevyplatí jít do vyšších soutěží. Uděláme z toho míčové hry a budeme tam, dejme tomu, od pondělka do pátku v určité hodiny a budou si tam děti chodit zahrát a nebude nás to stát ten náklad, který je o víkendu navíc, ať už s dojížděním, ať už s dalšími hodinami, které máme v nájmu. A vlastně pro nás tak skončí taky ta motivace. Pak bude motivace mít tam doopravdy 120 dětí a je nám jedno, jestli ten sport někam postupuje nebo ne. Pokud jsem já nějaká léta byla členem sportovní komise, tak byl základ takzvaně na hlavu a pak vlastně se posoudilo, jestli ta nadstavba ekonomická je víc náročnější u toho nebo u toho sportu. Takže pak byl ještě druhý doplatek, který dorovnával tu náročnost sportu.
Samozřejmě časy se mění, je potřeba nějakým způsobem třeba ty koeficienty revidovat, ale skutečně zažádala bych o to zohlednit náročnost sportu. I u nás máme každý rok jiné náklady. Když se podaří postoupit do lig, ať už žákovských nebo dorostenských, vyskočí nám náklady minimálně o 20-30%. A jestliže spadneme, tak zase ten další rok máme nižší náklady. Je to náš boj, ale udělat to plošně by to nebylo jaksi motivující pro výkonnost sportu. My to, co dostáváme od města jako dotaci na činnost, tak v podstatě pokrývá asi tak jenom 25% těch nákladů, které skutečně máme. Není to tak, že by jsme dostali od města a mohli jsme jako si z toho žít. Nevím, neumím dneska nebo neznám čísla, jaké jsou náklady oddílů, které sportují ve vlastním a kolik tím pádem nákladově vyjde hodina. Vím, kolik mě nákladově vyjde hodina v hale. Nevím, jestli je vůbec nějaká představa, že třeba v roce 2011 jsme při stejném objemu tréninkových hodin mládeže platili v hale 41 tisíc za rok a dneska jsme na 195 tisících za rok 2015 za mládež. Při stejném objemu my nemůžeme toto přenést na rodiče. Ubyla by nám natolik základná, že bychom nebyli schopni ten sport dělat. Jsme kolektivní sport a my musíme s mládeží začínat na 40 dětech oddílu jedné kategorie a jsme rádi, když do 18-19 let, což je pořád ještě mládežnická kategorie u nás, dojde 10 dětí. Tak to je. To asi všichni u hokeje budou vědět. Jo? Trošku zohlednit tu výkonnostní složku nákladově. Tak jo. Myslím si, že pro basketbal by tam nabyla částka, to bych byla samozřejmě ráda, ale nevím, jestli je to vycházeno jako z aktuálních čísel. Přispíváme v rozmezí 25 až 40% nákladů nákladů na mládež. Jo? A korigujeme to právě podle toho, když ten příspěvek za ten rok převýší tuto částku, tak jim to ponižujeme. Ale snažíme se ten příspěvek hlídat v rozmezí 25 až 40% nákladu toho oddílu. Takže ne, že by někdo dostal namazáno a žil si jako čuňátko někde jako to, jo, v Bukvicích. Ne. Vždycky se to pohybuje v určitý částce, která prostě to, a zbytek si ten oddíl musí sehnat sám. Jsem dostala od sportovní komise a váš nový návrh jsem na stejných číslech, tak je to. Protože já to mám, nebo klub to má rozvrstveno, že jsme dostali v těch několika kapitolách na činnost, na mimořádné akce, na, jo, takže jako v globále je váš návrh stejný, když sečnu všechno. Takže ten první by byl, že by se použil systém ANA, ale že by tohleto plošné rozdělení se týkalo pouze 50% prostředků, který má sportovní komise v rozpočtu na příslušný rok. A ta druhá půlka by zůstala k dispozici sportovní komise, která by si zvolila svý pravidla, jak to rozdělit mezi oddíly. Místo poloviny, že 3/4 prostředku, co má komise v rozpočtu, tak přidělá, udělá to tím plošným rozdělením. Tak já to vracím zpátky, navrhuji vrátit to zpátky, aby to bylo 50%, ale 50% plošně rozdělený. Ale ty komisi zůstane to, co má dneska, volně k rozdělení. K těm mimořádným akcím, i třeba na ty energie, i třeba na navýšení těch dětí na těch 120 navrhované, něco takový. Tak, prosím. Pan kolega Mára. Já jsem chtěl říct, vy se snažíte o kompromis, ale ty dva návrhy v takhle kompromisní podobě nejdou udělat. No, já si myslím. Zruší to rozdělení podle náročnosti, protože to má ano pravdu. Jestli někdo dostane. Podle vás, pane inženýre. Podle mě, omlouvám se. Jestli někdo dostane 300 nebo 500 korun, to nehraje roli. Protože jestli někdo jezdí po světě nebo to, tak to opravdu je. Tohle to bych prostě jako zrušil, nahradil bych to tím plošným rozdělením, tu čtvrtinu. A pořád by zůstalo komisi to, co má dneska. Potom k dalšímu rozdělování podle své úvahy, jak jsem říkal, včetně těch energií, včetně těch turnajů, včetně těch mimořádných akcí. Bod 4.
75% ponížit na 50%. Schvaluje návrh ANA se změnou bodu 4. 75% ponížit na 50% a změnou v bodě 5, 25% povýšit na 50%. Orientační běh, že rada taky rozhoduje o bodu číslo 6, o tom se v podstatě nemluvil, jenom vy rozhodujete o tom, že město nezaplatí nájem za tělocvičnu Sokolu, aby to teda všichni radní věděli. Povýšit na 50%. Je to tak, jak říkáte? Ano, dobře. Tak jsme akorát přijeli jako víc. Jsme za rok. To byla takže probyly 3, zdrželi se 4, proti bylo 12, 12, 4, tedy 19. Ano. Tak. Druhým návrhem, o kterém budeme hlasovat, je návrh pana kolegy Luxíka a pana kolegy Pekárka. Takže návrh usnesení zní, zastupitelstvo města schvaluje, prosím. Schvaluje návrh podpory sportovních celků, který předložili magistra Martina Tomáš Pekárka. Ano, přesně tak. Ano? Takže teď tam to nevidím, takže zdrželo se 5. Možná tam nějaký tak. Proti bylo 8 a probylo 6. Takže návrh 6.15, 8.19. Tak, děkuji. A třetí návrh, to je návrh zastupitelstvu města schvaluje návrh aktualizace stávajících pravidel přidělování dotací pro sportovní oddíly města Kralupy viz příloha. Takže dáváme hlasovat o třetím návrhu. Takže kdo je pro? Jo. Takže pro bylo 10. Takže 9. Pardon, 9, já opomněl, že... Pan Hloka se zdržuje, bude proti. Proti. Proti, takže zdrželo se 7 a proti byly 3. Teda došlo k takovéto situaci, znamená to, že platí pravidla, která byla předtím, ano, a pochopitelně... Tak a my na Radě města v podstatě pravděpodobně pověříme, aby komise sportovní přepracovala tato pravidla a budou předložena zastupitelstvu města, samozřejmě kdokoliv může jiný opět navrhnout, budou předložena na příštím jednání zastupitelstva města. Připomínky? Nejsou k tomu tak. Dobře, děkuji. Přejdeme k dalšímu bodu.